Takže dneska je 8. Jsem nemocný, jak jsem už řešil od hlasu, ale jak jsem se rozhodl natočit nějak o 10:45, ale to je úplně jedno. Dneska jakž nemám zase jako vždy žádné téma, ale to chci změnit, protože jsem vlastně dostal kritiku, actually for dobrou kritiku, že by se to jakože měl nějak toto předpisovat. Že právě, že měl jakože zapsat jako basic osnovu a podle ní vlastně tady jakože mluvit, což mi jakože dává smysl. Jsem aktuálně a předtím o tom přemýšlel, že bych to mohl dělat, ale jakže nepřipadlo by to jakože zase tak důležité, nebo jakože jako zase tak dobrá pointa. Ale jakože když si to všimají ostatní lidé, že to je for dobrý způsob, jak zlepšit tu kvalitu, tak jakože vůbec proč ne, protože souhlasím vážně ze 2/3 případů, kdy to natáčím, tak nemám jakože vůbec ponětí o čem jakože tady gapuju, no, že já to prostě zapnu a toto a mluvím, no. Takže jakože aspoň, že mezi tím jakože se tady vylepšu tu schopnost jakože mluvení do kamery, no, protože aktuálně vidím, takže mezi tím videem 0, nevím teďka už, jak se to jmenovalo, nějak interaction, nebo já už nevím. A tím posledním videem, den 7, už jinak jaké to téma bylo, že to vážně jakože určitě nějak 100% nějaký rozdíl v té schopnosti se vyjádřit, což jakože je cool, ale vážně ta osnova pomůže, no. No, takže tak, jakože to je vaše krátké video, si teda se pokusím vstát zase brzo, dneska jsem nevstával, protože jsem nemocný, no, a tak no. Si teda mám aktuálně připravené docela dost dobré téma, které mi napadlo dneska. Nebudu o tom přemýšlet teda ráno. Takže tak, bye bye.